Zdáš Bůh, zdáš Bůh. Ano. Ano, zdař Bůh. Jsem připravena. Ano. Ano, jsem připravena. Zdař Bůh, jsem připravena. Zdař Bůh, gádáš. Ano? Jsem připraven. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připravena. Zdař Bůh. Ano? Zdař Bůh. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano? Co žádáš? Zdař Bůh. Žádáš. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano. Jsem připraven. Ano. Žádáš. Ano? Jsem připraven. Ano? Žádáš. Zdař Bůh. Ano. Ano. Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připravena. Jsem připravena. Co žádáš? Ano.
Co žádáš? Jsem připravena. Jsem připravena. Co žádáš? Ano, ano, jsem připravena. Jsem připraven. Co žádáš, dař Bůh? Jsem připraven. Dař Bůh. Jsem připravena. Jsem připraven. Jsem připravena. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připravena. Jsem připraven. Dař Bůh. Jsem připraven. Jsem připraven. Zdař Bůh. Co žádáš? Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připravena. Zdař Bůh. Ano. Jsem připraven. Žádáš. Jsem připraven. Žádáš. Co žádáš? Ano. Jsem připravena. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Jsem připraven. Jsem připravena. Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Jsem připraven. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připravena. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Jsem připravena. Zdař Bůh. Co žádáš? Ano. Vaším službám. Jsem připravena. Jsem připraven. Ano. Ano. Zdař Bůh. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Jsem
žádáš? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. K vašim službám nazuješ. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Jsem připraven. Ano. Jsem připraven. Ano. Zdař Bůh. Ano. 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 Zdař Bůh. Zdař Bůh. Žádáš. Jsem připraven. Co žádáš? Ano. Ano. Jsem připraven. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Jsem připraven. Ano. Vašim službám. Jsem připravena. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Ano. Jsem připraven. Ano. Co žádáš? Jsem připravena. Vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Ano. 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 Vašim službám. Co přikazuješ? Co žádáš? Dař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Vašim službám. Přikazuješ. Vašim službám. Vašim službám. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Vašim službám. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Co žádáš? Co přikazuješ? Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Co žádáš? Ano. Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Co žádáš? Co přikazuješ? Ano. Ano. Jsem připraven. K vašim službám. Co přikazuješ? K vašim službám. Co žádáš? Ano. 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 Co přikazuješ? K vašim službám. Ano. Jsem připravena. Jsem připravena. Co přikazuješ? K vašim službám. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Ano. Co žádáš? Co přikazuješ? Co žádáš? Co žádáš? Ano. Vašim službám. Ano. Ano. Co přikazuješ? Ano. Co žádáš? Ano. Vašim službám. Vašim službám.
Co přikazuješ vašim službám? Co žádáš? Jsem připraven. Jsem připraven. Co žádáš? Jsem připraven. Stařbu, jsem připraven. Ano. Co žádáš? Jsem připraven. Ano, vašim službám. Jsem připraven. Co žádáš? Stařbu. Stařbu. Ano. Vašim službám. Vašim službám. Jsem připraven. Jsem připraven. Co žádáš? Co přikazuješ? Co přikazuješ? Co přikazuješ? Co žádáš? Jsem připraven. Co přikazuješ? Ano. Službám. Jsem připraven. Ano. Jsem připraven. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Jsem připravena. Ano. Jsem připravena. Ano. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Co přikazuješ? Ano. Zdař Bůh, co žádáš? Co přikazuješ? Zdař Bůh. Jsem připraven. Jsem připravena. Co žádáš? Jsem připravena. Jsem připravena. Ano. Co žádáš? Ano. Stař Bůh. Ano. Vašim službám. Ano. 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 Jsem připravena. Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připravena. Jsem připravena. Jsem připraven. Jsem připraven. Žádáš. Co žádáš? Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Ano. Žádá, žádá. Přikazuješ. Ano. Jsem připraven. Co žádáš? Jsem připraven. Žádáš. Co
připravena. Ano. Jsem připraven. Jsem připraven, žádáš. Co žádáš? Jsem připravena. Žádáš. Ano. Stařbu. Ano. Žádáš? Ano. Žádáš. Ano. Stařbu. Stařbu. Ano. Stařbu. Jsem připraven. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připravena. Zdař Bůh. Žádáš? Thank you.
přikazuješ? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano. Jsem připravena. Jsem připravena. Vaším službám. Ano. Zdař Bůh. Vaším službám. Ano. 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 Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Jsem připravena. Zdař Bůh. Ano, ano, ano. Co přikazuješ? Zdař Bůh. Ano. Co přikazuješ? Ano. Žádáš. Ano. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co žádáš? Co žádáš? Ano. Ano. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Jsem připravena. Vaším službám. Jsem připravena. Jsem připraven. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připraven. Žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Co žádáš? Jsem připraven. Co přikazuješ? Ano. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Ano. Co žádáš? Ano. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano. Jsem připravena. Co přikazuješ? Ano. Vaším službám. Ano. Žádáš. Ano. Připravena.
žádáš? Co přikazuješ? Jsem připraven. Co přikazuješ? Žádáš. Ano. Co žádáš? Ano. Jsem připraven. Ano. Jsem připraven. Ano. Stáš Bůh. Co žádáš? Jsem připraven. Co žádáš? Stáš Bůh. Co žádáš? Ano. Služba. Ano. Co přikazuješ? Stařku, jsem připravena. Ano. Vaším službám. Jsem připraven. Vám. Vaším službám. Stařku. Jsem připravena. Co žádáš? Co přikazuješ? Co žádáš? Zdař Bůh. Co žádáš? Jsem připraveno. Vaším službám. Jsem připraven. Žádáš. Jsem připraven. Jsem připraven. Co přikazuješ? Jsem připraven. Ano. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Ano, vaším službám. Vaším službám. Co žádáš? Ano. Ano. Jsem připravena. Zdař Bůh. Vaším službám. Co žádáš? Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Ano. Co žádáš? Jsem připravena.
Zdaš Bůh. Jsem připraven. Ano? Ano? Co žádáš? Co přikazuješ? Ano, ano, ano. K vašim službám. Jsem připravena. Ano. Jsem připravena. Cože? Ano. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Zdař Bůh. Jsem připraven. Zdař Bůh. Ano. Ano. Zdař Bůh. K vašim službám. K vašim službám. Ano. Ano. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Ano. Vaším službám. Co žádáš? Ano. Ano. Vaším službám. Co žádáš? Ano. Vaším službám.
žádáš? Co žádáš? Co žádáš?